Milé ženy, srdečně vás zvu na Chateau Mcelli. Místo, které jsem si před mnoha lety oblíbila a dodnes jsem ráda vracím, když si chci odpočinout, ukotvit se v sobě a tvořit. Protože tohle místo je plné lásky a plné inspirace. Právě proto zde budu pro vás pořádat jednodenní kurz, věnovaný tomu, abychom prožívali víc lásky v sobě a ve svém životě a abychom se hluboce propojili s tím, co je pro nás tady opravdu důležité, co jsou naše dary a co má smysl žít. Budu se na vás moc těšit.